V roce 2002 jsem se stal v Hrádku nad Nisou starostou a vzal si tohle město na starost. Mezitím uplynulo v Nise hodně vody a někdy jí bylo o hodně víc, než bychom si přáli. Zvládli jsme toho společně ale mnohem víc, než jsem si na samotném začátku dokázal představit. V roce 2012 vyhráli poprvé starostové krajské volby a já byl zvolen hejtmanem. Vzal jsem si na starost celý Liberecký kraj. Od té doby se podařilo dokončit celou řadu projektů a dalších plánů, díky kterým se v našem kraji žije lépe. V našem kraji máme více než 2000 km krajských silnic. Opravit je všechny najednou je vlastně nemožné, ale jejich stav a kvalitu každý rok zlepšujeme. Opravili jsme třeba tenhle 14-kilometrový úsek z Mimoně až k Mnichovu Hradišti na hranici Libereckého kraje. Ta oprava stála 300 milionů korun a mohli jsme si ji dovolit také díky dotacím z Evropské unie. Jako senátor si vezmu na starost spolufinancování oprav krajských silnic ze Státního fondu dopravní infrastruktury, do kterého všichni přispíváme, když kupujeme benzín nebo naftu. Spojení s krajskou nemocnicí Liberec přinese lepší a dostupnou zdravotní péči a zajistí rozvoj Českolipské nemocnice. Kvalitní a dostupná zdravotní péče patřila vždy k mým hlavním prioritám. Proto když hrozilo uzavření interny v Českolipské nemocnici, inicioval jsem všechny potřebné kroky nutné pro její záchranu. Minulé vedení kraje chtělo střední umělecko-průmyslovou školu tady v Kamenickém Šenově zrušit. My jsme ji zachránili, investovali jsme do ní a momentálně patří mezi nejlepší v České republice. Stejně se staráme i o další střední školy v našem kraji. Kokořínsko a Máchův kraj je nádherný kout naší země. Málo kdo ale ví, že je to také velká podzemní zásobárna pitné vody pro Kladensko a Mělnicko. Zároveň velká část místních obcí vůbec nemá vyřešenou kanalizaci. Chci si to jako senátor vzít na starost. Stejně jako jsem to udělal v případě mezistátní česko-polské smlouvy o problematice dolu Turów. Díky této dohodě teď stavíme vodovody pro Frýdlantsko, Hrádecko a Chrastavsko. Sklo a bižuterie jsou nedílnou součástí našeho kraje. Díky projektu Crystal Valley se staráme o jejich podporu a rozvoj. Úspěchy firem, jako je třeba Lasvit, ukazují, že české sklo má budoucnost i v 21. století. Vzal jsem si Českolipsko na starost. I proto jsem se rozhodl pro další krok do Senátu. I když život v našem regionu měníme k lepšímu, stále jsou problémy, které bez státu vyřešit nejdou. Proto jsem se rozhodl kandidovat do Senátu, kde chci být hlasem Českolipska. Vaše starosti jsou i moje.